dnešním videu jsme se rozhodli vylosovat dvě zajímavé dovolené. Jedna z nich bude pouze za 100 korun a ta druhá za 10 tisíc. Takže pokud tě zajímá, kdo bude mít štěstí a kdo zvolu, tak sleduj až do konce. Čau, já jsem Lopizy a vítám vás u svého dalšího videa. Lidi, v dnešním videu nás společně s mým napadlo, že jeden z nás si vylosuje 10 tisíc korun a ten druhej pouhou 100 korunů. A s těmahle financema si potom na večer můžeme koupit ubytování. Takže lidi, doufám, že mi rozhodně nepadne ta 100 koruna. Budu rád za těch 10 tisíc. Každopádně lidi, pokud se vám takový videa líbí, tak běžte dolů a klikněte na tlačítko odběru a proto, aby vám nic neuniklo a věděli jste o tom hned jako první, tak ještě vedle na tlačítko zvonečku. A lidi, pokud náhodou k Vánocům skáníte takovýhle stylový oblečení, nerozbraně a nebo barevnej sliz, tak rozhodně ještě mrkněte dolů do popisku na stránku fizyshop.cz. Tak jo, já už to asi nebudu pokecávat a Humy může jít losovat. Tak co, Humy, věříš si? Myslíš si, že budeš mít štěstí? Mám z toho docela strach, byl bych radši, kdyby losoval ty. Nevím, do jaký bedny jsi to dal. No, tak pojď na to, lidi, jak se můžete podívat. Tak já si myslím, že už máme dost jasně určeno. Takže Humy, pojď losovat. Jaký to je fyzi? Já ti nic nepovím. Je to tady ta? Já nevím. Nebo tady ta? Vůbec netuším. Fyzi mi vůbec nepomáhá. Vůbec to z něj není poznat. No, to je jedno, beru třeba tuhle. Jo, super! Vytáhl si stovku! Humy, to je fakt skvělý pocit, držet v ruce 10 tisíc korun. Tak co, co říkáš na svoji stovku? No, co bych na to mohl říkat? Jsem zklamaný a je to úplně na prd, protože toto si koupím asi jenom jídlo. Za to si nekoupím ani spacák. Dovolíš mi aspoň, abych si zajel na chalupu? Já tam nemám z léta ještě stan na spacák. No tak dobře, no. Tak když chceš teďko stanovat, tak klidně. Co mi zbývá? Jsem rád, že mi nenecháš spát venku. Ale tak já tam jedu, protože to je docela daleko, tak dobře. Ať to stihnu do večera. Tak se měj hezky. Taky, zatím. Čau. Ahoj. Lidi, jsem vážně rád, jak to dopadlo. Já si myslím, že Humy to zvolil úplně správně. Protože lidi, momentálně jsem si sem už vzal notebook a vyhledám vám tady nejlepší hotel, který bude stát hodně. V cenové relaci tak 8 tisíc korun. Lidi, hledám tady nějaký luxusní, aby měl třeba i výřivku, bezplatný minibar, Wi-Fi a prostě i televizi a všechno na pokoji. Takže tady zkusím najít něco, co bude v pohodě. Rozhodně jsem zvědavý, co najde Humy. Já si myslím, že ubytování pod 100 korun jen tak neobjeví, takže jsem vážně zvědavý. Lidi, týhle noci se opravdu bojím, protože bude veliká zima a žádný hotel nikde mě za stovku neubytujou a potřebuju taky něco k jídlu, takže pak pojedu ještě na jídlo, no. Takže mi napadlo, že zajedu sem na chalupu a kouknu, jestli tady pořád mám stan a spacák, který jsem sem dával na konci léta. Tak, naštěstí to tady pořád mám, takže spacáček, tady ještě stan a dokonce tady mám i starou televizi, což je docela hustý. No a teď ještě zajít pro nějaký to jídlo a pak najít nějaký to místečko, dokud je ještě světlo, protože smívá se už docela rychle. Lidi, jak se můžete podívat, tak tenhle ten hotel vypadá fakt luxusně. Takže sem nejspíš zavítám. Každopádně cena není úplně nejlevnější. Tenhle ten hotel totiž vyjde na 8 tisíc korun. Což je fakt docela síla. Ale rozhodně to dneska obětuju, protože chci mít pořádnou dovolenou. Tak, momentálně jsem v Tesku a mám pouze 100 korun. No a půjdu si koupit třeba něco k pití, pak nějaký pečivo a třeba nějakou tu sladkost. A myslím si, že to bude tak akorát. Takže se jdu podívat, co tady mají. Tak, vezmu si svoje nejoblíbenější pití, což je magnézie brusinka. A aspoň je to litr a půl, protože kdyby si koupil třeba jenom půl litr, tak by mi to asi na celý den nestačilo. No a ze sladkého bych si mohl vzít třeba tuhle pudinko jahodovou plundru, kterou mám fakt rád. Takže to beru a ještě si jdu kouknout na nějakou tu sladkost. Tak bohužel těch peněz opravdu moc nemám, takže si musím koupit protein sušenku, abych měl energii na celý den. Takže ji dám do košíku a jdu si koupit ještě něco za poslední peníze. Kdybych si vytáhnul 10 tisíc jako fyzi, udělal bych tady obrovský nákup, ale bohužel jsem si to nevytáhnul, takže mám jenom tu stovku a zbývá mi už takových jenom 33 korun. No a tady jsem našel tyhle skvělý sušenky za 32, takže je beru a zbyde mi ještě korunka, ale za tu si asi už nic nekoupím. Lidi, jak můžete vidět, tak momentálně už mířím do hotelu a ještě mi zbývá hodinka cesty, takže jsem zvědavý, jestli tam dojedu ještě za světla, nebo už bude tma. No, spíš jsem zvědavý, jak je na tom teďko Humy. Neraději bych mu zavolal, ale ne, uvidíme se až zítra. Takže lidi, já až budu v hotelu, tak vám to rozhodně ukážu.
Letěl jsem tak 2 kilometry kolem tohohle pole a kolem tohohle lesa a konečně jsem na kraji, tak doufám, že tady najdu nějaký rovný místo na postavení stanu. Lidi, postavím to asi na tomhle místě, protože už se to začíná stmívat a já nemám moc času. Takže to postavím tady, není to žádný luxus, ale lepší než někde v lese nebo někde na poli. Tak, spacák dám zatím stranou a jako první si postavím stan. No, doufám, že je v pohodě, protože od léta jsem ho nepoužíval a moc jsem ho teda upřímně nečistil. Tak si ho tady rozhodím. Tak jak se můžete podívat, stan už tady mám takhle přichystaný na stavbu. Mám tady i kolíčky, tyčky, i provázky, takže já si myslím, že by se mohl dát timelapse. Jak jste mohli vidět, tak stan už mám hotovej. Tady trošku s chodbičkou jsem bojoval, protože jsem ji za celý leto ani nestavěl, ale říkal jsem, je to na video, tak aby to vypadalo taky trošku hezky, tak jsem udělal i tu chodbičku. No a stihl jsem to tak akorát, protože už za chvilku bude tma. Takže se pojďme podívat dovnitř. Jak se můžete podívat, tak už jsem tady takhle rozvalený, mám připravený i spacáček, ale ještě bych mohl najít nějaký lepší místo, kam si ten spacáček uložím. Tady je nějaký kamen. Asi si to dám takhle. Tady to je docela na kopečku, tak abych nebyl hlavou dolů. No a takhle bych tady mohl dneska spát. Takže jsem na to fakt zvědavý, protože začíná už být opravdu chladno. Tak lidi, už jsem na místě a pojďme se podívat, jak to tu vypadá. Nacházíme se v takovémhle luxusním hotelu. Wow! Lidi, tady v tomhletom hotelu je fakt úplně všechno, na co si vzpomenete. Je tu televize, nádherná koupelna, trezor, pantofle, žehlící brkno, telefon, s kterým můžete kdykoliv zavolat na recepci, krásný minibar, ve kterém je toho opravdu hodně, a kartáč na čištění zubů pro hrochy. Lidi, já si myslím, že jsem měl dneska až moc velký štěstí, protože nechápu, jak jsem tohle to mohl získat jenom tím, že Humi otevřel jednu z těch dvou skvíněk. Každopádně hrozně moc si toho vážím a jsem rád, že jsem to získal. Jinak lidi, pokud se vám takovýhle zajímavý nápady líbí, tak rozhodně běžte dolů a klikněte na tlačítko lajku. A pojďme tady dát takových 50 000 pro další takovýhle podobný video. Rozhodně ještě někdy bych si chtěl někam vydat, ale bojím se, že jestli znova něco takového natočíme, tak už budu mít smůlu, jako má dneska Humi. Bohužel. No, i když zajímalo by mě, jak se teď momentálně má. Lidi, už je něco kolem 9:00 a začíná tady být pěkná zima, takže nevím, jak to tady vydržím. A k tomu všemu tady ještě je nedaleko silnice a jezdí tam docela dost aut, takže mi to dost ruší. No a poslední jídlo, co mám, je proteinová sušenka. To je snad jedinou, kterou jako nemám tolik rád, ale musím jí snít, abych měl energii na celou noc. No a pití to ještě mám naštěstí, ale jinak už jsem všechno snět. Takže jako poslední si dávám tuto proteinovou sušenku. Tak zajímalo by mě zrovna, co dělá teď Fizi v 9 hodin. Jestli se někde koupe v bazéně nebo či co. Lidi, jak se můžete podívat, tak jsem momentálně napustil plnou vanu. Takže si myslím, že je čas se vykoupat. Lidi, abych byl upřímnej, tak je to hrozně příjemný tady ležet v té vaně. Takže normálně přemýšlím, že tady budu dlouho, protože ta vana je krásně velká a hlavně je teplá. A lidi, nejraději bych tu vanu chtěl domů, protože když jsem do své vany doma lil Coca-Colu, žele anebo sliz, tak je to těžký se tam vejít, zatímco tady se můžu úplně krásně rozvalovat. No, lidi, budu tady si myslím pár hodinek a potom uvidím, co budu dělat. Asi půjdu spát, já si myslím, že budu unavenej. Už mám posledních 10% a je asi něco kolem půlnoci a konečně se auta utišily, takže já se pokusím usnout, protože jinak tady asi umrznu. Co to bylo? Slyšeli jste to? To už se mi něco zdálo, ne? Lidi, tam venku asi něco je. Ty kráso. Nevím, co mám dělat, jestli mám jít ven. Já to tady fakt nezvládnu, asi zavolám fyzio, ať pro mě okamžitě dojede. A zase. To je nějaký zvíře, nebo já nevím. Co myslíte, že by to mohlo být? Je. Teď slyším? Fuh, asi se to zdálilo. Tak to asi fakt dneska neusnu. Až se mi vybije kamera, tak je absolutní konec. Lidi, jak můžete vidět, tak momentálně už jsem na posteli a jsem připravený, že si lehnu a půjdu spát. Ale ještě než půjdu spát, tak vám ukážu jednu velkou vychytávku, kterou bych rozhodně uvítal doma. Koukněte na to, já totiž tohle zrcadlo můžu takhle celý otočit a z druhé strany je televize.
na který si něco pustím. Tahle ta jednodenní dovolená je fakt luxusní a jsem hrozně moc za ní rád. Takže zítra budu zvědavý, jak dopadl Humy. No, dozvím se to, až se oba dostaneme zase ke mně domů. Takže lidi, já si myslím, že dneska bych už asi mohl jít úplně spát, protože unavený za dnešní den jsem dost. Takže se mějte hezky a zítra zase ahoj. A lidi, Humy nám přichází, tyjo. Humy, ty nevypadáš moc v pohodě. Jsem úplně vyřízený, jsem zmrzlej a jedu okamžitě domů a jdu se vyspat a taky najíst a hlavně umejt. Co? Hele, abych ti řekl pravdu, tak moje dovolená byla fakt super a větší zážitek jsem v životě snad neměl. Ty mě chceš ještě naštvat, ne? Ne, vůbec. Já jsem úplně vyřízený, unavený, vůbec jsem se nevyspal, bál jsem se v noci, furt tam něco běhalo, šustilo, měl jsem fakt strach a byla tam hlavně strašná zima. Tak víš co, tak někdy v budoucnu uděláme zase podobnou challenge. Jo, ale doufám, že já budu mít tu větší částku. Tak lidi, já si myslím, že dneska už jsme asi úplně na konci. Pokud se vám tohle video líbilo, tak rozhodně běžte dolů a klikněte na tlačítko lajku. A pojďme tady dát takovej 50 000 pro další takovouhle podobnou challenge. Jinak, pokud nechcete přijít o žádný další takovýhle podobný videa, tak rozhodně běžte dolů a klikněte na tlačítko odběru a zvonečku, ať o nic dalšího už nepřijdete. A pokud náhodou scháníte takovýhle stylový oblečení, nebo zbraně a nebo třeba barevný sliz, tak rozhodně mrkněte ještě jednou do popisku na stránku busyshop.cz. Tak jo, mějte se hezky a já doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího takovýhleho šíleného videa. Takže, čau! Počkej, počkej, scháníš nerv zbraně, barevný sliz a nebo chceš mít nový design fyziomerče? Koukni do popisku na stránku physishop.cz a nakup si, co potřebuješ ještě dnes. A hned potom nezapomeň kliknout na tlačítko odběru a vedle na tlačítko zvonečku, ať už ti nic neunikne. Měj se hezky, čau!